Zmrzlina. Patří nebo nepatří do pestré vyvážené stravy? A máme ji dávat dětem? Pamatujte, že víc než na potravině samotné záleží na jejím zdravém nebo nezdravém množství. To bychom měli vědět už od dětství, které je důležité z hlediska formování správných stravovacích návyků. Proto pokud ohlídáte zdravé množství a navíc budete sledovat složení a výživové údaje, můžete si být jisti, že najdete nanuk, který můžete svým dětem bez obav dopřát. Abychom vám výběr ulehčili, tady jsou výsledky našeho nového testu dětských nanuků, které vám napoví, jak nakupovat. Jmenuji se Kristýna a vítám vás u dalšího dílu pořadu Vím, co jím. V dnešním testu jsme vyzkoušeli celkem 11 dětských nanuků rozdělených do dvou skupin. Na ty, které zasytí, obsahují mléčnou složku a jsou energeticky vydatnější, a ty, které osvěží. To jsou většinou vodové nanuky nebo sorbety. Hlavním vodítkem pro výběr nanuků byl jejich hravý název a obal, který často pracuje s motivy různých postaviček, pohádkových hrdinů nebo maskotů. Naše analýza se skládala ze senzorického hodnocení provedeného v akreditované laboratoři Eurofins. Senzorickým myslíme především hodnocení chuti, vůně, vzhledu a konzistence. Dále jsme se zaměřili na výživové údaje a složení na základě informací uvedených na obale. Jako poslední nás zajímala cena, legislativní náležitosti na obale, ale i to, jak je obal atraktivní pro spotřebitele. V rámci složení byl sledován obsah surovin s přidanou hodnotou, jako tvaroh, mléko, ovocné šťávy, bio, fair trade. Dále přidané cukry, přírodní aroma versus umělá použitá barviva a další přidatné látky. Výživová hodnota sledovala obsah energie a rizikových živin. Ze zákona nejsou výrobci vázáni žádnými kritérii, které by výrobky pro děti měly splnit. Nicméně my jsme si v případě hodnocení cukrů, nasycených mastných kyselin a energetické hodnoty vzali na pomoc parametry EU Pledge. Jedná se o dobrovolnou iniciativu výrobců potravin, která omezuje reklamu potravin pro děti do 12 let, pokud tyto potraviny nesplňují kritéria tohoto programu. Kategorie zmrzlin musí splňovat tyto ukazatele. Energetická hodnota výrobku na porci musí být menší než 110 kilokalorií na porci. Obsah nasycených mastných kyselin menší než 5 gramů na 100 gramů nebo mililitrů. Obsah cukrů menší než 20 gramů na 100 gramů nebo mililitrů. Dětské nanuky, které zasytí. V této kategorii najdete nanuky, u kterých je hlavní složkou mléčná surovina. Mléčné nanuky patří obecně mezi tradiční výrobky. Bílkoviny mléka jsou plnohodnotné a obsahují všechny důležité esenciální aminokyseliny, které jsou základní stavební látkou lidského těla. Jsou důležité pro tvorbu enzymů a jiných nezbytných látek. I když zmrzliny obecně nepatří mezi potraviny, které by měly být zdrojem bílkovin, mohou k němu alespoň přispět. Vítězem testu se stal míšánek tvaroh, který měl krom řady jiných pozitivních hodnocení také nejvyšší obsah bílkovin, konkrétně 65% tvarohu. Díky tomu je to také jediný výrobek v rámci testu, který splňuje kritéria pro tvrzení zdroj bílkovin. Zkrátka, jednoduchá receptura s minimem přidatných látek se vyplácí. Jako kontroverzní výrobek skupiny hodnotíme pribináček zmrzka vanilka, který byl sice nejlépe hodnocený produkt po senzorické stránce, i když rozdíly na prvních pěti místech byly zcela minimální, asi 0,2 stupně. Každopádně, výrobek nesplňoval ani jeden ze tří parametrů EU Pledge. A je to zároveň jediný produkt, který neuvádí výživové hodnoty na porci. Nicméně obal byl vyhodnocen jako nejatraktivnější. Za zmínku stojí ještě nejhůře hodnocený výrobek zmrzlina Trolls Bubblegum, která obsahuje netypické barvivo brilantní modř FCF. Kompletní výsledky testu najdete v tabulce. A přecházíme k další testované skupině nanuků. Dětské nanuky, které osvěží. Jedná se většinou o mražené krémy patřící do skupiny vodových nebo ovocných nanuků. Ukazuje se, že trendem je mimo jiné zaujmout i děti specifickými senzorickými vjemy, například praskáním v puse nebo pevnými kousky ve zmrzlině. Dalším příkladem je i kombinování dvou či více receptur, které se liší barvou a chutí. Vítězem testu se stal Twister Pineapple. Jde o nejlépe hodnocený produkt po senzorické stránce, který navíc splňuje všechny tři parametry EU Pledge.
Neobsahuje žádná umělá aromata ani barviva, ale užívá 10% obnoveného mléka a více jak 10% ovocných šťáv. A jeho obal byl vyhodnocen jako nejatraktivnější. Naopak nejhůře hodnocený produkt byla zmrzlina Rainbow jablko lesní ovoce. Tento výrobek neobsahuje žádné suroviny s přidanou výživovou hodnotou, ale pouze cukry, aromata, barviva a přidatné látky. A pak je tu ještě Nanuk kaktus, který měl se svými 15% nejvyšší podíl ovocné složky, tedy pyré a šťáv. Celkově dopadly výsledky kategorie následovně. Dětské nanuky, které jsme testovali, se hodně liší z hlediska složení. Obsahují vše od významného podílu mléčné složky nebo ovocných šťáv, až po prakticky nulové obsahy, kde recepturu tvoří výrazně převažující přidané cukry v kombinaci s přidatnými látkami a aromaty. Pozitivní zpráva je, že existují i varianty vhodné pro děti. Obecně je lepší variantou volit nanuky s nižším obsahem tuků a bez polev. Kdyby vás zajímaly detaily, kompletní výsledky testu najdete na našich webech vímcojím.cz a aktivneazdravie.cz. A to je pro dnešek vše. Věřím, že vám dnešní test pomůže při výběru toho správného nanuku nejen pro vás, ale i pro vaše děti. Dobrou chuť!